Jedna z nejkrásnějších kaváren celé jižní Moravy je bez pochyby tato budova za mnou. Jak jste správně poznali, je to kafe Fara v Klentnici. Jelikož jsem ale realitní makléř, nebudeme se dneska bavit o kávě, budeme se bavit o nemovitostech. A dnes to bude o starším rodinném domě, který je jen pár stovek metrů odtud a je to podle mě velice perspektivní nemovitost, protože se nachází na krásném místě. Pojďte se s mnou podívat. Příjemnou procházkou jsme ušli zhruba 200 metrů od kafe Fara a jsme na nejfrekventovanějším místě celé Klentnice. Tady ta cesta za mnou vede k sirotčímu hrádku, který je společně s děvičkami tím nejnavštěvovanějším místem celé Pálavy. No a přímo za mnou, tady právě na této cestě, je starší dům, který, jak za chvilku uvidíte, už má svoje nejlepší léta za sebou. To ale vůbec nevadí, protože právě díky své strategické poloze nabízí mnoho příležitostí, hlavně pro menší investory. Dům ze začátku možná trochu klame, je nenápadný, subtilní. Tento pocit vás ale brzo opustí, až vejdete dovnitř a uvidíte, co vše bylo na pozemku o velikosti cirka 400 metrů čtverečních postaveno. Už v roce 1998 zde bývalí majitelé začali budovat tuto novou část. Měla zde být lisovna, vinárna s posezením a najdete tady taky historický vinný sklad. No a v horní části pak měly být apartmány, které jsou ve zdejší lokalitě tolik žádané. Nicméně k rekonstrukci a vlastně dostavbě nikdy nedošlo právě díky finančním problémům. No a právě proto tu dnes stojím já a chci vám nabídnout tuto unikátní příležitost v Klentnici ke koupi. No a co bych to byl za realitního makléře, abych vám neukázal několik vizualizací vašeho budoucího penzionu. Nechci vás teď zbytečně zatěžovat detaily, proto veškeré dokumenty, výkresy, stavební povolení najdete na stránce domklentnice.cz. Já vám děkuji za pozornost. Pokud vám nějaké informace ve videu chyběly, všechno najdete na webových stránkách domklentnice.cz. Ale úplně nejlepší bude, když mi zavoláte a já vám tuto nemovitost, ale i tuto krásnou lokalitu rád představím osobně.